Chybělo ti... Tady mám s mikrofonem. Chybělo ti, Realko, neříkej, že ne. Čau, moje jméno je Ogi a vítám tě u dalšího videa. Tentokrát tady máme po delší době další video z Clash Royale. A musím říct, docela mi to chybělo. Já jsem fakt Royalko asi teďka 2 týdny netočil prostě, jo. Takže jo, Royalko je zase tady. Vy můžete kopnout like rovnou pod tohle video, ať vidím, že se vám tyhle videa ještě furt líbí. Můžete přihlásit odběr a my se jdeme vrhnout na dnešní video. Dneska se podíváme na draft chestu, která mi tady v Royalku svítí už asi 2 týdny, nebo ne, já nevím ani jak dlouho, prostě strašně dlouho tady oxiduje. A já jsem si řekl, že už ji musím konečně otevřít. A při té příležitosti bychom si mohli poskládat draft chest deck, který se právě bude skládat z karet, který padnou v té draft chestě. Takže v draft chestě padne třeba 10 různých karet. Buď budu počítat i ty, který si nevyberu. Z těch dostupných karet si prostě potom postavím deck a zkusím si s ním pár bitev. Opět uvidíme, jak to půjde. Já doufám, že nejlíp. Jdeme si tu draft chestku rovnou otevřít. Ne, ještě si ji nejdeme otevřít, musím vám říct, jak jsem dopadl. Jako vždycky nebyl jsem aktivní tak, jak by bylo potřeba, abych byl aktivní, takže jsem to do challengeru 3 tentokrát nedotáhnul. Skončil jsem nejlíp na 4537 pohárkách, ale i to si myslím, že je dobrý, není to úplně nejhorší, aspoň že tam je ta Challenger 2, aspoň že tam je ta Challenger 2 draft čestka. Jo, řekl jsem to, konečně. Jdem si to teda otevřít, nutno podotknout, už 2 měsíce mi nepadla legendárka z draft čestky. Takže, 3041 goldů, Ice Spiritka nebo Zep, si to napíšu. Obojí je tady 1,60x, vezmu si třeba Zep, je to úplně jedno. 33x Moškata nebo 33x Furnácka. Vezmu si třeba tu Furnácku, ať je dál, takže Moškata, Furnácka. Obávám se, že těch rare karet je málo a že to zase nevyjde na tu legendu, no. 3 měsíce bez legendy! Woo! Mimochodem, mávám tady rukama jak oslí. A pokud nevíte, tak zanedlouho se spustí kolekce mýho merče a bude bez off-prodej. Takže si připravte vaše peněženky, připravte si všechno, protože tohle to je ten nejlepší merč, který jste kdy viděli, věřte tomu. Fakt jakože... Ten je fakt dobrý. Tady si vyberu ještě mezi 42 Dart Goblinama nebo 42 Zepí, vezmu si třeba ty toho Dart Goblina. A nějaký ty epiky nakonec, 15x Golem nebo 15x Giant Larry, neboli Giant Skeleton. Vezmu si, já nevím, já si vezmu třeba toho Golema, ať už je taky na sedmičce. Už jenom 62 Golemů. Dobrý. Tohle je prostě draft čestka, která mě opět velmi zklamala. Já se schválně chci podívat, kdy končí tahle sezóna, protože... Jupi, sezona končí za 12 dní a 22 hodin, takže za necelý 2 týdny si tu legendárku z draft chestky konečně vyberu, protože 3 měsíce už mi tam žádná nepadla, já jsem z toho docela zoufalej. Nemusíte vůbec smutnit, máme tady totiž ještě spoustu openingů, jako můžete tady dole vidět, 2 silver chestky, takže šup, tady jsou, tady je jedna, nešlo mi to odkliknout, tady je druhá, sami skvělý věci. V questech asi magical chestu nedám, možná dám dohromady, yes! Tak aspoň něco, další golem. A máme tady ještě opening magical chesty, aspoň něco. Kdyby padla legendárka tam, tak mi to úplně spraví chuť, ale úplně totálně po té draft chestě, takže snad to vyjde. 1320 goldů, 5 archerek, 24x goblin, 24x netopí, proč říkám netopíři, 24x bec, nebo 26x, já už. 640x goblin gang, 13x bomb towerka, 14x mini peka a 4x poison. Opět bez legendy, nevím co z toho dneska je, no gold česka, na to jsem se taky těšil. Když si zahraju ještě jednu bitvu v tom, v klanvorech, tak dostanu 20 000 goldů, to nezní vůbec špatně, podíváme se, jak je na tom vor teďka. Tyve, teď jsem to kopnu, nezlob, čekej. Asi dobrý, já nevím. Best War, byli jsme čtvrtý, tady nebudu to nějak komentovat. Ale nekecej! On mi to otevřel tu čestku! Podívejme se do videa zpátky, co se mi stalo naposledy, když jsem se snažil otevřít Clan Battle čestku, nebo Clan War čestku. Tak jo, otvírám. Oni mě podvedli. Co mám dělat? To bylo skvělý. 1470 goldů, 4x Ice Golem, 10x Fireballka, 162x Čípy, 28x Infinite Towerka a 6x Rage Spell. To jsou docela v pohodě karty, musím říct. OK, právě jsme čtvrtý z 5 klanů. To je tím, že nejsem v té Clan War, jinak bych to vyhrál. Prostě nemohl jsem být v Clan War, tak to prohráváme, to je logický. Podíváme se na Clan Wary, na poslední Clan Wary. Výhra, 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 výhra.
Čtvrtý, výhra. My ty Clan Warrior docela vyhráváme, i přesto, že tu moc nejsem a moc tomu klanu nepomáhám, tak ten můj klan je naprosto dokonalý a zvládá to. Mimochodem, teď jak víc mluvím, tak to pozoruju a poslouchám taky. Chtěl bych se omluvit za svůj hlásek, ale jsem velmi nemocný, takže doufám, že to respektujete a doufám, že mi za to neutrhnete hlavu. Clan Warriors jsou teda docela v pohodě, tadyhle to vypadá, že projedeme, ale to vůbec nevadí, příští Clan Warriors to zase opravíme. Requestnu si třeba Gianta, říkám to úplně v každý epizodě, ještě furt ho nemám na desítce. Jsem z toho docela smutnej. Co máme v shopu? Nějaká oferka, bylo by to skvělý, vůbec ne. Seberu si 10 gemů, nic lepšího tady kupovat asi, a samozřejmě koupíme si 15 gentů, ať se trošku přiblížíme k tomu levelu 10 konečně. A nic dalšího už asi kupovat nebudu, vypadá to, že se jdu vrhnout na skládání toho deku. Ono, já jsem říkal, že těch karet bude jako víc, že si třeba vyberu, že si z nich poskládám ten deck, těch karet bylo 8 nakonec. Takže já si nebudu mít z čeho vybírat, tady prostě postavit ten naprosto příšerný deck. Takže Ice Spiritka, Zep už tam koukám, mám, Golem je tam dole taky, Giant Lady třeba, co si takhle pamatuju, že byl ve spot, Furnace, Mušketa, Zepis Dart Goblin, strašný, bude to Golem deck no, Zepis, poslední kartička Dart Goblin. Deck je postavený, upgradenu si Zepis, protože já chci mít silný trošku, aspoň fakt jako trošku, Flank Machine můžu upgradenout, Baby Draka můžu upgradenout, OK, tady budou ještě nějaký upgrady, potom teď na to bohužel nemám. Deck je teda postavený, když se na ní takhle koukám, nedopadlo to úplně nejhůř, aspoň je tady tank, je tady mušketa, něco prostě za tank. Je tady dokonce i Zep, je tady Ice Spiritka, je tu Furnace. Tohle z toho může být pěkně agresivní a pěkně hnusný Golem deck. Jdu to s ním zkusit, upřímně jsem dost zvědavej. A myslím si, že to nemusí dopadnout úplně nejhůř. Fakt si to myslím. Tak jdem na to. Good luck. Bohužel Furnace mám teprve na 9, potkal jsem tady týpka level 12, takže nevím, jestli to dopadne úplně nejlíp tahle bitva. Týpek má Teslu jenom na 11, což mě mile překvapil, protože já tady mám rerku jenom na 9, takže si to tady můžeme pobračit nějak tak spolu. Myslím si, že když teďka pošlu golema dozadu, že to nebude ničemu vadit. Poslal takový goblin gang, vytvořen, který si sám před chvilinkou vytvořil. Byl teda k něčemu, mě ještě Furnace běhá, golem je úplně v pohodě vzadu, tak golem si to ťapá vzadu, je úplně v pohodě. A já asi hodím Zepis, protože nevím, co lepšího bych hodil. Musíme se nějakým způsobem postarat o ty archerky. Já teďka budu jenom čekat, co položí. Nice! Ty Fire Spiritky se dokonale postarali o archerky. To je naprosto skvělý. On ale přesajkl k další Tesle, takže golemiti se zase vrátili zpátky a bylo to vlastně celý úplně k ničemu. A vypadá to, že se mu tam neudělalo vůbec nic. Každopádně, ta jeho Tesla je dál, než předtím. Takže moje teorie je, že ty Fire Spiritky vůbec nebudou tu Teslu rušit a že prostě proběhnou. Ne. Oni jsou stejně jenom na hit, takže tato worka se s nima poradí. Vůbec, zapomeňte, co jsem říkal. Tentokrát to uděláme úplně jinak. Golema dozadu, no to je samozřejmě stejný, ale před něj hodím Giant Skeletona a tohle z toho nebudu zepovat tentokrát. Fajn. A budu doufat, že ta bomba od Giant Skellio sundá třeba Teslu nebo něco takového. Prostě, že tam udělá nějaký šílený bordel, budu doufat. Pak tam ještě bude házet Knighta, že jo? Tady je. Teď bych docela i jako zepnul, no, tohle z toho. Prosím. Bomba je tady, Zep je tam. Fireballka jeho je taky tady. Teď asi pošle ještě Teslu nějakou, ne? Goblini splodnou. Gobliny splodne golem, nice. Mušketa umře, protože Knight, taky nice. A jako, zatím se tady jenom takhle obehráváme, no, jako nic zajímavého se tu ještě snad nestalo, až teďka kromě tohohle z toho puše. Furnace teďka trošku víc chovám a asi budu muset jít trošku agresivněji, než jsem doteďka jel, protože vypadá to, že s týpkem to vůbec nic nedělá, to co tady já dělám. Nejhorší je, že on hraje tu fireballku, takže ty moje Zepis tam vždycky úplně hrozně rychle sundá, což je škoda. Budu muset hrát opatrněji, anebo jsem mohl chytit toho Giant Skeletona na druhou stranu a splitnout to. To mě nějak úplně nenapadlo, no. Pošlu další Furnace třeba, protože nevím, co posílat, a pošlu dalšího golema, já toho týpka musím prostě nějak šíleně rašnout teďka úplně. Prostě největší bordel tady musí být, týpek nesmí vědět, co má dělat, prostě chci ho úplně sundat, že vůbec nebude vědět. Kdyby nehrál tu fireballku, tak ho sundám. Je to škoda. Ale
Jak můžete vidět, on se mých towerek vůbec nedotknul, nebo téměř vůbec nedotknul. Já jsem mu tam na té levě nějaký binec udělal, takže vyhrál jsem lepší a vy proti tomu nemůžete vůbec nic říct, protože je to můj názor. A jdeme se asi přesunout na bitvu číslo 2, protože v tady tyhle se fakt nestalo vůbec, ale vůbec nic zajímavého. Začnu zase Furnaceou, borec tady začal minerem, já mu ho budu asi ignorovat, nechám ho tam. Moje Furnaceka, která má slabý fire spiritky, udělá veliký bordel na towerce, poslal Lambra, já ho nechám bejt. Ne, nenechám do prčic, já ho tam nechám, teď on mi nic neudělá, prosím vás. Já jsem doufal, že třeba vylezou fire spiritky, aby se postarali o to, co tam udělal ten, jo, ale ono ne. Pojď sem, dobrý, tohle vyšlo. Tohle vyšlo, elite barbaři jsou dole, vizárte dole. Jo, fireballka je tady. Pošlu zepis, protože vyplácal tu fireballku. A připravím zep, kdyby dal něco zepovatelného. Myslím si, že teďka je nejlepší chvíle, aby tam dal něco zepovatelného, ale vypadá to, že nemá co. Tady to je. Budu doufat, že to zabijou ty golem. Ne, úplně ne, okej. Okay. Ale towerka si s tím poradí. Já jsem se dostal do docela slušného vedení. Dostal jsem se do docela slušného vedení, možná že v součtu on vede, ale to vůbec nevadí, protože tentokrát si tu druhou towerku nenechám. Tentokrát si ho nepustím k towerce ani lumberjackem, ani ničem jiným. Takže bude to úplně v pohodě, vůbec ničeho se nebojte, mám to samozřejmě všechno pevně ve svých rukou, pevně pod kontrolou. To se asi neříká co, mám to všechno pod kontrolou, vůbec ničeho se nebojte. Klid. Tohle bude bolet. Já jsem nechtěl házet zepis, protože to už by tam měl jako moc, to už bych mu tam moc nahrál k fireballce, to se mi nechtělo. Jdu golem a doufám, že to není největší chyba v mém životě, ale nechal mi projít Dart Goblina, to byla zase jeho největší chyba v životě. Teďka, tady ten Lumberjack, ten nepřežije vůbec nic, protože prostě zepis, ty se o něj post... Proč začali reagovat až tak šíleně pozdě? Já chápu. Ta mušketa je lokla na toho bowlera, což je neskutečně super. Už, no ještě furt je? Ne, už asi není. Každopádně o všechno, co tady teďka na mě poslal, jsem se já postaral. On skoro taky. Ale pokud si ta mušketa vystřelí, jakože vystřelila dokonce dvakrát, tak tuhle bitvu vyhraju a to se taky stalo. Takže bitva je vyhraná, ok? Říkám vyhraná. Tady se to ještě všechno postará o Mindra, tady už by mu nepomohla ani fireballka, kterou právě teďka vystřelil. A je to teda 1-0. Hra dopadla přesně tak, jak jsem potřeboval. A my se jdeme podívat na hru číslo 3, na poslední hru, kterou bych docela rád vyhrál, abych tohle video ukončil se stavem 2-0. Chápete to? 2-1-0. Abych byl přesnější, protože tady máme ještě jednu remízu samozřejmě. Štefano! Jdem do něj. Nebudu začínat golemem dozadu, to by nebylo úplně nejchytřejší, protože bych neměl elixir na to, abych ubránil tady toho Dark Prince. Ty zepis museli nerfnout, oni prostě stříleli strašně pomalu, ale úplně šíleně pomalu, já jsem nesledoval teďka ty nerfy, buffy a tak, takže já fakt nevím, co s tím provedli. Každopádně tady ten baby drag půjde rychle, ten půjde tak rychle dolů, ten ani nepozná, že šel dolů, jak rychle půjde dolů, rozumíte. Ale ne, prosím, barbaři, zůstaňte tam, aspoň 2-3, no. To tam toho moc nezůstalo. Každopádně, tady ten chudák má furnisku tak jenom na 9, takže mě to vůbec nic neudělá. A jsme se nějak tak kvic tady tím borcem, je mi ho docela líto. Myslím si, že až uvidí moji furnisku, myslím, že ještě neviděl, tak se budeme litovat navzájem. Pokud teďka něco nehodí, něco strašně agresivního, ale myslím si, že to úplně nehrozí, takže v pohodě. Já to teda zepnu, nechtěl jsem, ale zepnu to. Pošlu ještě svoji furnisku. Ať si pobrečíme s tím týpkem, jakože oba máme špatný furny. Tohle není úplně pěkný. Ne, fakt přiznám se, že tohle jsem nečekal. Jakože vůbec. Dobrý. Dart Goblin žije. Wow, klid, prosím, mušketo. Pozdě, mušketo. Nechte. Ta Ice Spiritka, jak si to přežila všechno a skočila tam to. To bylo dost dobrý. Teďka tady máme mušketu, kterou se musí postarat, pravděpodobně s karmou nebo něčím. S karmou. Ale hodili pozdě, takže si moje mušketa dala 2 hity a to jsem dost potřeboval. Takže teďkon bych poprvé zkusil. Samozřejmě pomalinku se do toho musím dostat. Teďka bych poprvé zkusil push golem a. No tak ten jde dolů, ale hodně rychle. Teďka bych poprvé zkusil push. Já to zkusím na druhé straně, normálně já to chci zkusit.
Nevím, jestli je to dobrý nápad, ale chci to zkusit. Ne, byl to, ježiš, to byl tak blbý nápad. To byl tak strašně blbý nápad. Ježiši Kriste. Teďka musím defendit Giant Skeletona, a zase se ta bitva protahuje. Jako svině. Ježiši Kriste. Týpek staví druhou furnejsku, no pozor, on se nějak rozjíždí. To mě úplně zaskočil, boreček. Toho mu nechám, to. Jasný. On si teďka asi myslí, jak je dobrý, jo, ale on není dobrý, on mě teda teďka dohnal, no. Ale dobrý není, to vůbec ne. Druhá furnejska už zase, ok, on mě chce ufurnácovat, tak já ho taky ufurnácuju, takže tadyhle z tu hru budu muset dorovnat, no. Bohužel. Vůbec nevím, co mám hrát, tak jsem tam hodil golema, protože jako jsem fakt sám mimo teďka. Ten jeho Magic Archer je strašně agresivní, jak tam vzadu všechno ničí. Ne, on mi jde teďka ale po towerce, to není dobrý, docela binec tam udělal. Teďka kdybych normálně našetřil na tohodle, ježiš. Teďka normálně, já to asi nestíhám. Ježiši, pojď. To si děláš srandu. Pojď. Yes! Vyšlo to! Na poslední asi 2 sekundy nebo kolik? 2 sekundy, na poslední 2 sekundy to vyšlo. A já jsem to nakonec otočil. A vyhrál to, protože týpek tam asi nějak zaváhal, nebo nevím, co se mu stalo, babička mu odpojila internet, fakt nemám tucha. Každopádně se to teda povedlo, ze 3 bitev jsem 2 vyhrál, 1 jenom dorovnal, což si myslím, že na Draft Chess deck je naprosto skvělý výsledek, takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte tam samozřejmě kopnout like, přihlásit odběr a já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se krásně a nazdar.